Tak bojuj! Tak bojuj! Aspoň by měla ženská umět aspoň vařit. Dobrý? Moje babička by mě úplně ryb babi. Sorry. Já tě mám hrozně taky. Čo, mami, já vařím svíčkovou a myslím, že to pálím. Vole, prosím tě, hlavně jsem nepodpal barák. Dobrý. Zdravím všechny domovní bratry Prima Cool. Slaté hovno. Dobrý, promiň. Po minulém úspěchu, kdy se nám tady utkali 4 tváře českého rapu a soutěžili v tom, kdo připraví lepší špagety carbonara, dneska to bude totiž národní pokrm český a holky, vás čeká svíčková. Dělali jste svíčkovou někdy? Ne. Ne, ale jsem připravená. Jedna z vás to bude mít o něco jednodušší. Jedna z vás bude vařit pomocí past od podravky. Jej! A jedna z vás bude muset loupat, krájet a uklízet. Já se otočím. Ta, která z vás si vytáhne kratší párátko, tak má pasty. Jsi vážná. To jsem ready, já se soustředím už. Kámen, nůžky, papír, teď. Takže ty běž první. Jo. Tak běž. Ahoj. Takže co? Ne! Takže vyhrávám? Že já... Vyhrávám. Takže já krám. Natálka má kratší. To znamená, že... Počkej, to je to špatný nebo to dobrý? Dobrý, dobrý. Zvládnem, to zvládnem. Ale my se proti sobě. Zvládnem to, Ale spolu ne? Spolu budeme si pomáhat? Spolu proti sobě můžete si pomáhat, ale samozřejmě a na konci to ochutnám a čím mi bude chutnat víc, tak vyhrává tu možnost se mnou jít na rande. Těšíte se? Ne. Co? Co? Jo. Jo? Paráda. Tak, můžeme začít, já se odklízím, holky, je to vaše. Takže Já nemusím. My vy. Ty krájíš všechno. Já můžu použít pasty. OK. Aspoň z části teda. Víš to tak, aby ses necítila úplně blbě, tak já si nakrájím jednu mrkev. Tak jo, tak začneme škrapkat, nebo jak se mu říká? Škrapkat? Takže prostě na malý kusy. Jo. Ne? Ať to a prostě... čím menší, tím lepší. Ne? That's what she said. That's what... Didn't say, actually. Pardon, sorry. Já už vidím ty komentáře tím videem. Aspoň by měla ženská umět aspoň vařit ženská. Neumíme krájet cibuli. Vidíte, kam to doba spěje? Ta se nikdy nenajde, koukám, neumí vařit. To vidíš. Nebo já si najdu kluka, který umí vařit. Takže určitě je nějaká jako jak správně se to dělá. Já jsem tak ráda. No. Pojď. Sekni tu hlavu. Pojď. Tak bojuj! Myslíš, že to? Ježiš. Dobrý? Já se jenom fakt stydím za to, jako jakým způsobem tady to dělám. Já jsem nikdy nepoužila papiňák. Já nevím ani, co to je. Jo, hrnec. A co je teda tvůj jako go-to hudba, když vaříš? Jako děláš to i podle jako kuchyně? Já když jako dělám italskou, tak... Jo, to je pravda. Když dělám italskou a otevřu si k tomu víno, tak jo. Yes. Jedu. Tak jo, dík. to mrkev. Jo, tak budeš. Vidíš, já jsem strašně pomalá. Jaká je to výhra? No, jo. To byla výhra. S těma pastama. Co tady si budeš trcat ještě? Trcat? Trcat. Hej. Děláš to dlouho. Moje babička by mě úplně... Už nemáš pasty. Ryb babi. Sorry. Tak nežije, no, tak to je jedno. To dělám strašně často. Nesmůj! Fuj! Fuj! A tak když mi něco někdo dá do pusy, tak to prostě... Já dám na jedničku, aby se to máslo strašně dlouho rozpouštělo. Chceš říct, že jsem pomalá? Dělat tlak. Vůbec ne. Já už brečím. Já nikdy nebrečím. Já už brečím. Počkej, to je moje? To je moje. Tohle je tvoje. Tohle je moje a tohle je tvoje. Brečíš? Ne. Brečíš. Já tě mám hrozně ráda.
trvalo tak dlouho, že to máslo se mi samo rozpustilo. To by to úplně jede. Ti to slumit? Na co? Na 6? Mě to vůbec neto. Hádu ochutnat tu pastu. Jo, jak si taky. Jo? Yes. To je dobrý? To je prostě sladká cibulka. Mňam. Tak jak máš pikao, nebo piknik. Pingu? Ne! Jak máš toho pingu, tak je to... Ne! Jako takový ten model, takový z té modelíny. Jo! Tady to dělá. Hele, to je fakt dobrý, já bych to takhle... Tak to tam hoď. Mám ráda cibuli. Fakt moc. Tohle prostě mám jednu cibule, dobu, protože tam je jenom cibule. Já se tam stranou asi. Možná ne. Dobrý? Jo. Pomoc? Ale podržíš mi ten druhý, to ucho? Yes. Ne, to byl dobrý nápad. Tady to je velmi divná pozice pro mě. Když se já tam tu čas asi nechám, já nevím, co dělám, já fakt nevím. Wow. Víš, co je totiž můj problém? Já když cokoliv vařím, pokud to není nějaká fakt jako extra rychlovka, já prostě vždycky volám mojí mámě. Čau mami, já vařím svíčkovou a myslím, že to pálím. Cože děláš? Svíčkovou. No a co teď mám dělat? Já nevím, já myslím, že to maso už je moc vorestovaný, mám ho vin. No to maso není spálený, ale ta zelenina trošku jo. Já to dám ven, mami, jo? No, to musíš jenom vorestovat. Jo, úplně. Lehce chytnou barvičku, ale úplně malý. Jo, a co myslíš, jakoby, když jsem ten hrnec trošku připekla, mám to asi umýt, co? Do jiného hrnce? No to já tam dám. To se ale bude vařit s tím, ne? Ale kolik to máš času? Mami, já musím jít. Dobrý, já to zvládnu. Ty vole, prosím tě, hlavně se nepodpal barák. Dobře, to naštěstí není můj, takže v pohodě. Tak jo, tak papa, hoď. Čau. Víc, dám tam trošku cibulové pasty. Wow. To je fakt sladěučka, chceš? Ne, že nemůžu. Ale jako chtěla by, no, protože tam dám trošku mnohem jednodušší. Ty zeleninový tam dám půlku, protože ty si krájela hodně zeleniny. Pojď. Chceš ochutnat zeleninovou? Jo. Tohle je fakt styč. Proč si máš? No nic. Mňam? Dám tam to koření. Já tam dám to koření. Třeba 3 listy brokový. Jo, tak si tady to. Hele, já na tom sáček. Oh, nice. Domy, já myslím, že bychom měli zůstat u umění. Ale ne toho kuchařského. No, jako určitě. Ty vole, koliký hořčice. Tak se nestyč. Blop. Jo, pojď. Tak. Můžu si půjčit ten, nebo takhle. Tady je hrozný bordel. Tak to je v prdeli. Tak to jakoby já vůbec nevím. A co? Já vůbec nevím, jak se tohle dělá, ale jako vůbec. Do prdele. Jsme to v životě jako nepoužívali, já jako nevím. Dok. Dobrý? Opatrně. Dobrý. Wow. To je fakt dobrý. Ty tam dáváš citron? Jo? Aha, může být. Mňam. Ty bogo, já nemám ráda hořčici. Jakože takhle samotnou, že bych jí Ne? Já ti musím něco říct. Ale to je fakt jako velký přiznání, velký. Já nemám ráda pickles. Jako fakt, já to prostě... Jako vážně? Křen a kyselý okurky jsou 2 věci, které prostě nemám ráda. Hej, tak to je mega red flag. Tak jo, tak začni ty. Já jsem strašně bojím. Taky ten slow-mo, když to vybouchne. Ale opatrně, prosím, opatrně. Dobrý. Wow! Počkej, on to víš pálí. Wow! Oh můj bože! Super rozpadá. Wow. Ty vole, fakt. Wow. Já jsem normálně překonala samu sebe. OK, a teď jako prostě čekáme? Já nevím.
to má asi stát, to si mělo stát, že jo? Asi jo. Prostě potřeba upustit páru trochu. Nice! Jo? Nevím. Ale rozdělilo se ti to koření, podle mě. Nice. Wow, jako kdyby to jsem nevařila ani já, tyjo, crazy. Já jdu mixovat. Asi teda. OK. Hele, já začnu krájet knedlíky. Tak jo. Mám ráda. Hele, já nevím, jak moc na jemno. To už je na tobě. Jaký to máš? Mňam. Zeleninový. Jo? Zajímavý? Jakože... To taky. Zeleninový. A dobrý. Ale to, prostě to bude asi hrubší. Moje babička dělala hrubší svíčkovou, takže já jsem se rozhodla, že půjdu podle jejího receptu. Dobrý, neboj se. Hej, to vypadá trošku... Jak dětský příkrm. Promiň. Dobrý. Promiň. Hej, ta konzistence jako je... Vypadá to jak batátový krém. No. Promiň. Celý? Já tam dám trochu pepře. Kyce. To je mega dobrý. Ještě ji tam dám. Dej mi se Se musí vařit. Můžeme začít? Ne. Počkej, jede tady to vůbec? Dělá to něco? Ne. Ne, to nezapomínej. Tak. Hej! Hej, kámo, to máš mnohem lepší. jako mnohem lepší. Ale ty tam ještě to? Že by to byla ta pasta? Kus mojí. A poraď mi, jak mám jako zlepšit. To dobrý, mi to chutná, já mám ráda dětský příkrmy. Já si dělám srandu. Něčem bych to... Ale já nevím, co je tam jako... Je to dobrý, co tam je, ale jakože není to jako svíčková, že jo? Je to takový mrkvovoučtější. Možná to zředit vývarem prostě, no. No to prostě dám vodu. Dej tam vývar. Zatím jenom takhle? Chceš míchačku? Jo. Vysoký jalovec, vysoký jako já. Máme s dlouhýma nohama. Hej, nějaký kus porady. Co teď? Jdeme servírovat? Jo. Ne, tak počkej, je tady to hotový? Já to furt ochutnávám a tohle už je teplý. Jo. No. Víš co, já tam jdu hodit to maso. Ať se... Zkus to. Co? Zkus to. Nemáš to úplně smooth, jakože to je úplně, to je jak obláček. Nic, já jdu krájet maso. Ty to budeš jako Já nikdy nekrájela maso, takhle jako... Nikdy jsi nekrájela maso? Takhle ne, hlavně nevím, jako ono se mi takhle hezky rozpadlo a já přemýšlím jako... Tak nemusíš to No jo, tak měla bych, ne. Jako záleží, jakou chceš prezentaci, já si jako vymyšluji jakoby svoji prezentaci. Já nevím, jestli to prostě jako... Jo, může být. Proč to čuchám? Nevím. Ne, hele, tady ten se vem ty nakonec. Aha. Rozběl. Já vůbec nevím, jak by to vypadalo esteticky. Do prčic. Já fakt ne... Podívám podle sebe. Proč je to takhle nahlý? Ne, já použiju tady tu. Hele, jak se to... Jako mám tam dát maso a pak to zaleju omáčkou. Že jo? Pozor. Tak. Tohle maso... Dobrý. Ještě, že bude zalitý tou omáčkou, takhle bych to chtěla říct. Nemá se to polívat spíš. Nevím, jestli mají polívat, Ne, vůbec. Hele, jak oni dělají, že to mají vždycky takový hezký jako rest. Já to mám takovou kejdu. Já to udělám prostě jinak, to protože... Nic, víš co, já jdu nakrájet citron. Budem tenčí. Takhle. Wow. Drž, hajzle. Drž. Bup? Ne. Nevadí, to nevadí. A ty jsi brusinky, že jo? Nefungovalo to. A vypadá to příšerně, to nevadí. Nevypadá. To nevadí. Brusinečky. Takhle je dám vedle.
Čup. Vysoký. No, Krásný. food stylista za mě nebude. Je to mega cením. Fakt. Vidíš ten... Vidím to, právě že to vidím. Takový nipl. Tak. Dejte mu chvilku. Prostě... Hej, počkej. Jako sorry. Je to nádherný. Teď to mega vypadá jak bradavka. To má No ano, několik bradavek. Ne, jako jedna. Ale vidíš i tady ty? Ty. Počkej, jenom jak to cítím. Do it. Počkej, já to se... Netráš to? Jo, já to natrám. To je ta láska? No to je ta láska. O můj bože. Za takovýhle styling si můžeš říct o 2 kila navíc za to jídlo. No ano. Ne, to prostě yes. Máš studený už podle mě. Nemám. Yes. Nebo teda No tak tady to je ale jako, tohle je nesmysl. Wow. Je to krásné. Wow. Děkuji, no jako kdybyste mi nevěřili, jako já to... Brusinky? Kam držela brusinky? Mám tam prostě bradavku, mám tam maso, mám tam knedlíky, to úplně všechno, co potřebuješ k životu. Klidni to tam. Kámo, Dobře, promiň. Stresuješ mě a moji vizi. Stresuješ mě, tím pádem nebudu až tak kreativní, jak jsem... Promiň, ne, já ti vůbec si nechci omezovat v svých uměleckých ambicích. Víš co, já podle mě je tvoje babička ráda, že se tohle nedožila. Promiň, Pardon, ne, jakože... Dobrý, končím. Máme tady 2 překrásná díla, jedno s takovým obyčejnějším lookem, druhý takový lehce abstraktnější, řekněme. Já jsem chtěla udělat něco, co nikdo nečeká. Nikdy. To se povedlo. A chtěla jsem překvapit, chtěla jsem takový ten wow efekt. Hned vedle máme svíčkovou, která vypadá na první pohled tak úplně obyčejně, ale věřím, že chuťově obyčejná nebude. Já jsem člověk, který ctí tradici. Girl. Ale zároveň... ale zároveň do toho přidávám to svoje. Chápeš? A to tvoje je co? Nevím. To zůstává tajemstvím i pro mě samotnou. Myslím si, že je hodně lásky a určitě hodně, jak se mu říká, dedication. Je v tom i taková ta lekce, že občas, když něco pokazíš, třeba spálíš a vypadá to, že to může být fatální, tak se nakonec ukáže, že to je možná to, co tomu dodalo ten... Dáme teda nejdřív knedlík, který jste teda nedělali, ale... Je studený? Neřekl bych, že je studený, ale teplým pokrmem bych to nenazval. Ale je to v pohodě, já nemám rád úplně teplý jakoby věci. Jakože jídla, nemám rád úplně teplý jídla, tak je to akorát, jsem chtěl říct, prostě je to dobrý. Tak, sosíček. Nemůžu najít slova. Ty nemáš slov, jsi tak ohromenej? Možná je to malinko slaný. Hrudky v tom nejsou, chuťově na jazyku mi to dělá dobře. Dobrý. Tak masíčko je velká paráda. To je velká bomba. A ještě to ochutnám všechno dohromady teda. Zdenda Poloreich by tomu dal 8 z 10. To beru. Zaslouží si potlesk. Je nějaký způsob na to, jak to mám jíst? Je nějaký jako, jak začít? Podle pocitu? Ty říkáš, že tohle je bradavka, viď? No, záleží, co vidíš. Bradavku. Zařadil bych to asi mezi top 5 bradavek. Je to trošku jiná konzistence, není to tak slaný, ale přijde mi, že nemá úplně tak výraznou chuť, možná, malinko. Možná. Masíčko krásně se rozpadá. Tady už je teda úplně studený, ale nevadí. Proto jsem ho polila, to bylo promyšlené. Vůbec to nevadí. Trošku mě jako vadí, že to maso není v té omáčce, že si to musím namáčet, že už bych byl možná jako radši, kdybych si to Tak proč ty věci stěžovat, viď, když můžou být jako jednodušší. Soudci a porota rozhodla a vítězkou se stává a na rande se mnou půjde. A českou hrdost si zasloužila Natálka! Ale mám kluka. No,
To já nakonec nějak nemůžu, takže ani nemůžu. Já to, jakože... Mňam. Nemáš to fakt dobrý. Přidážek teda, musíš nerad. Tak jo. Už něco uvařím. Tak jo, nice. Mňam. Hej!